To byla nádherná píseň. Děkuji místnímu sboru. Také minulý večer jsme se radovali z nádherné hudby. A ta byla ze zahraničí. A dnes jsme se opět radovali ze sboru z Filipín. Děkujeme. Už jsme tedy spolu studovali řadu prezentací, které mi dokazují, jak Bible je skutečná. Že žijeme uprostřed boje. A kolem nás probíhá duchovní boj. Ale nemusíme se bát. Protože Ježíš brzy přijde. Já se velmi těším. A velice mě těší, že proroctví se naplňuje. Když uvidíte tuto prezentaci, budete naprosto přesvědčeni, že Bible se nemýlí. Hovořili jsme o tom, že ďábel svádí svět. Jak se mu podaří svést každé náboženství, každou kulturu a dokonce ateisty? Věřím, že to bude tímto způsobem. Necháme Bibli, aby nám to ukázala. A také ducha proroctví. Já jsem tedy byl opravdu oklamán. Toto jsem byl já. Když jsem byl uprostřed této temnoty, byl jsem posedlý paranormálními jevy.
host, nejrůznější duchové a mimozemšťané. Ale církev pro mě neměla žádné odpovědi. Kéž to není naším případem. My máme Boží slovo. Máme pravdu. Podělme se o ní s ostatními. Protože když církev mi nemohla dát odpovědi, musel jsem jít až do okultního světa, protože oni se zdají, že mají odpověď. Jak říká 1. Petrova 3:15, musíme být vždy připraveni dát každému odpověď. Svět má velmi vážné otázky. To, že jsme křesťané, to neznamená, že se máme zbavit našeho mozku. My máme přece pravdu. Let no man deceive you by any means, for that day shall not come, except there come a falling away first. 2. Tesalonicejským 2:3 říká, ať vás nikdo nesvede, neboť ten den nepřijde, dokud nejprve nepřijde odpadnutí. A dokud nebude odhalen ten muž hříchu. Vidíme odpadnutí v světských institucích a také i v církvi. My jsme u toho. 1 Timothy 4:1-2 says, now the Spirit expressly says that in the latter times some will depart from the faith. V 1. Timoteově 4:1 čteme, že Duch výslovně praví, že v posledních časech někteří odejdou od víry a budou naslouchat. Budou naslouchat klamání démonů a duchů. A tím, že odpadnou od víry, znamená, že dříve byli ve víře. A co tedy dělají? Budou naslouchat svůdným doktrínám a učení démonů. Ve světě je mnoho démonů, kteří se snaží podvést lidi. Zjevení 12:9 říká, že ďábel se bude snažit svést celý svět. Dnes se podíváme na to, jak toho chce dosáhnout. Zjevení 13 a 14 říká, že činí velké znamení a divy, takže před zraky lidí se sílá oheň z nebe a na zem a svádí obyvatele celé země. Lidé, kteří budou svedeni divy a zázraky. Budou totiž věřit svým smyslům. Když uvidí něco zázračného, nebudou naslouchat Bibli, ale budou se řídit tím, co vidí. Matouš 24:24 říká, že budou falešní Kristové a falešní proroci a budou předvádět veliká znamení a zázraky, takže kdyby to bylo možné, svedli by i vyvolené. Lidé půjdou za zázraky a divy. Budou falešní proroci, učení démonů, démoni, kteří budou dávat proroctví. Efeským 5:11 říká, že nemáme mít žádné společenství s těmito neplodnými skutky temnoty, ale raději je máme odhalovat. Jako ti, kteří mají bdít a hlídat jako strážní, máme dokázat, že Satan lže. So Luke 21:11 says there will be fearful signs and great
Fearful sights and great signs there shall be from heaven. Lukáš 21.11 říká, že budou veliká zemětřesení na různých místech a hlad, mor a budou také i velká znamení z nebe. Kde jsou ty obávající se znamení z nebe? Ano, budou se objevovat na nebi. As we near the close of time, there will be greater and still greater external parade of heathen power. Heathen deities will manifest their signal power and will exhibit themselves before the cities of the world. And this delineation has already begun to be fulfilled. Maranata na straně 210 píše, že jak se blížíme konci času, budou stále větší projevy pohanské síly. Pohanští bohové zjeví svoji signální moc a před městy světa se zjeví tento záměr, který se již začal naplňovat. Už jste viděli, jak se zjevují pohanská božstva? A nejrůznější zázraky nad městy světa? Myslím, že začínáme něco z těchto úkazů vidět. Nejrůznější zprávy říkají, že dokonce armáda dostala za úkol oznámit lidstvu všechno, co vědí o UFO. V dalších novinách military.com je řečeno, že vyžadují odpovědi od amerických tajných společností a také od oddělení obrany o neidentifikovatelných předmětech. A to už bylo před 2 lety. Takže ten report, ta zpráva už byla vydána. Věděli jste, že o tom hovoří zprávy? Já se moc na zprávy nedívám, ale toto téma mě vždycky velmi zajímalo. A je to v podstatě biblické proroctví. Poslechněte si. Frankly, there are a lot more sightings than have been made public, movements that are hard to replicate, that we don't have the technology for. We don't have it, they don't have it. The question is, who has it? Who's operating these vehicles? The information is very compelling. It's real. Yeah. Okay, it's real. Are they from another planet? If it's not ours and it's not theirs, well, then it's someone or something else. I can't wait for this report to come out. There is no longer any doubt unidentified flying objects are real. This one was seen by now retired Navy pilot Alex Dietrich in her F-18 off the coast of California. UFO sightings in New York have nearly doubled since the pandemic began, and we are getting new video from the Navy showing pyramid-shaped objects flying in the sky. These cell phone photos taken by a FA-18 pilot in March of 2019 show 3 different unidentified aircrafts off the coast of Oceania. A Department of Defense spokesperson said, quote, "I can confirm that the referenced photos and videos were taken by Navy personnel. The Unidentified Aerial Phenomena Task Force has included these incidents in their ongoing examinations." A U.S. intelligence report on UFOs is expected to be released very soon. The long-awaited Pentagon report on UFOs has finally been released. Friday, the U.S. government released a much-anticipated report on everything it knows about UFOs. Now, the study released on Friday found only one of those can be explained, just one. Věděli jste, že už ve zprávách toto bylo odtajněno? Že armáda říká světu, že UFO je skutečné. Jsme připravováni
abychom si dělali starosti o něco, co odtud přijde. Je třeba, abyste si nasadili své biblické brýle, protože zjevení nám toto oznamuje, že armády světa se shromáždí, aby bojovali proti druhému příchodu Ježíše Krista. 65% lidí věří v neidentifikovatelné letající objekty. 75% z toho tvoří mladé lidi. A pokud tento směr bude následovat, tak za dalších 10 let téměř každý bude věřit v to, že je tady UFO. Proto je tady teorie dávných astronautů. Velmi svůdná. Nalezli starověké vykopávky a říkají, možná lidé v minulosti nebyli tak hloupí. Možná byli astronauti. Nacházejí nejrůznější postavičky, které vypadají jako kosmonauti. A nebo jako UFO. Už jste někdy slyšeli o dávných mimozemšťanech? Můžete si o tom poslechnout více na kanálu Historii. Myslíte si, že se k vám dostávají fakta? Já jsem tomu propadl. Ukazují UFO, nejrůznější autorskou historii, a potom přišlo něco takového. Víte, když já jsem se stal křesťanem, nevěděl jsem, co mám dělat s touto záležitostí mimozemšťanů. A tady tento film mě uvedl do takové přesvědčivé pravdy, přesvědčivé lži. Tak jako Mojžíš byl vyveden z pouště ohnivým sloupem, tak v tomto show je ukázáno, že se jednalo o UFO. Dokonce za jejich kosmickými loděmi jsou takovéto pilíře oblaků. Kam tedy vede UFO? Podívejte se, jak svůdný je Satan. Tady nebylo řečeno, že Bible nemá pravdu. Jedině to vzalo z obrazu Boha. No, nebyl to Bůh, byli to mimozemšťané. A možná, že Bůh třeba ty mimozemšťany poslal. Tak jako Bůh posílá anděle. Velmi svůdné. Ale dostává se to také do křesťanského světa. To jsou křesťanské filmy, kde je představen zelený mimozemšťan jako ten dobrý mužík. Je tam církev povýšení a ti připravili pro děti takovýto film. A byly to dobrodružství hvězdářů, kde jejich maskotem byl ufon. Když ale známe pravdu o mimozemšťanech, tak určitě nebudou našimi přáteli v nějakém křesťanském filmu. Jenže my už jsme byli hodně podvedeni.
Armáda udělala takovéto lodě, které mohly určité věci vysvětlit, ale filmy a knihy se science fiction ty se vás snaží přesvědčit, že tyto lodě jsou z kosmu. Proč dneska přemýšlíme více o nadpřirozených jevech? Je to kvůli veškeré té propagandě. Dokonce i ve Spojených národech prezident Reagan řekl ve své řeči následující. In our obsession with antagonisms of the moment, we often forget how much unites all the members of humanity. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. And yet I ask you, is not an alien force already among us? My víme, že se chystá nový světový řád. A on řekl, že nejlepší způsob, jak se sjednotit, by bylo, kdybychom byli v ohrožení mimozemšťany. A nyní nám armáda říká, že oni jsou skuteční. Chápeme to? Většinou říkali, že se jedná o nějaké kumulace plynu anebo nejrůznější balóny z anomálií počasí. Ale dnes už tvrdí, že je vidí každý den. To fighter pilots who reported seeing unidentified flying objects. Every day for at least a couple years. This was extremely abrupt, like a ping pong ball bouncing off a wall. The ability to hover over the water and then start a vertical climb from basically zero up towards about 12,000 feet and then accelerate in less than 2 seconds and disappear is something I had never seen in my life. In my position as the ranking member of terrorism and counterintelligence, we need to know what this is. They're telling us there is a threat. Říkají nám, že je tu ohrožení. A když se armáda dostane do zpráv, říkají, ano, my hovoříme k andělům každý den. A kdyby řekli, my hovoříme k duchům zemřelých každý den, tak samozřejmě bychom hned o tom kázali. Ale Satan z toho udělal 10násobnou lež a konspiraci. A nechce, abychom o tom hovořili. Ale svět čeká na naše odpovědi. Bible ty odpovědi má. I duch proroctví má odpovědi. V prosinci, 20. prosince 2019 se objevila vesmírná loď a bylo to těsně před úderem pandemie. A teď máme armádu, která má zaměřené zbraně přímo na nebe. A říkají nám důvod, proč to tak je. Aby chránili Zemi od ohrožení z vesmíru. Je to, jako máme ve Zjevení. A armáda se chystá bojovat proti Kristu. Otázkou je, jestli jsou z jiného světa, anebo pouze z jiné dimenze. Pojďme spolu zvážit všechny důkazy. Katolíci často hovoří o zjevení ve Fatimě.
Viděli, jak slunce tancuje. Jaký je tvar slunce? Viděli zářící disk, který se kolem pohyboval. Vypadal jako kolo plné ohně. Viděli to tisíce lidí. Zázraky, které se děly. Vzpomněli jste si na ty verše, které jsme četli na počátku? Budou svedeni divy a zázraky. Ukazy na nebi. Tato zjevení se dají vyfotit. Stejně jako ta, která vidíme dnes. Lidé nevidí nějaké železné lodě, vidí prostě zářící útvar. Zářící útvar kulatého tvaru. Když se podíváte do New Age, oni věří v hvězdné lidi. Oni říkají, že je to víra, že určití lidé mají svůj původ v mimozemšťanech. A že docestovali na zemi, kde se narodili, a nebo se vtělili do chodícího, existujícího lidského těla. Použijeme logiku. Bytosti z jiného světa? Fyzičtí návštěvníci, kteří vstoupí do těla? Ne, to není fyzika. Lukáš 11:24 říká, že když nečistý duch vyjde z člověka, a pokud máme věřit Biblii, pak toto je nečistý duch. Kdo z vás znáte Rogera Monroea? Vidím, že ano. Původně uctíval démony. Zjevil jsem mu, nebo spolupracoval se satanským veleknězem, a ten mu řekl, vysvětlím ti, jak Satan získá nadvládu nad celým světem. On o tom hovořil před 60 lety. Poslechněte si to. Roger, when I was a teenager back in the 1970s, I remember a song that came out talking about the age of Aquarius. And since then, we've seen the development of the New Age, and I wondered if back when you were involved in spirit worship, if they talked about New Age at all. Oh yes, it was a big thing that was coming up. One of the major deceptions of the last days. And the priest told us, we talked quite a while, and then he said, could I have a bit more? Your time, I want to do something very fascinating. He says the grand plan, the master's grand plan for harvesting the nations, for harvesting the multitudes of the earth into his cause, just before the close of the great controversy between the forces of good and evil. So we continued, after we expressed ourselves that we're deeply interested to know more about the activities of spirits. And he said it's going to be done in a unique manner. This grand plan is going to take people are going to eat the stuff. Because it says spirits, demon spirits, will declare themselves to be inhabitants of far distant planets in the galaxies that are coming to warn the inhabitants of planet Earth of the impending destruction of the planet unless something seriously proper is done to avoid it. And he went on saying that they will claim to have out-of-body experiences. Are you familiar with out-of-body experiences? I've read about them. In other words, so there's some persons that are supposed to be able to, they believe in their immortal soul. Astral projection. Yes, right. Goes into different parts of the world and sees things and come back and then they write all about it, I've heard of that. So, due to the fact that the millions of the earth, people, believe
in having people having an immortal soul is just readily accepted when the spirits will, through a trance medium, converse with influential people of the land, you see. Now, what is a trance medium? It's a channeler today. What is known today as a channeler? Channeler, yeah. Okay. Shirley MacLaine's experience of getting involved with spiritism and with the inhabitants of far distant planets in the galaxies. I taped the whole thing, it's 3 hours. And you were hearing the fulfillment of what this high priest had said 45 years ago. Yeah, exactly. He was seeing the fulfillment. On viděl naplnění. We're seeing it more now. A dnes toho vidíme ještě daleko více. He said it would be a time, well, he said demon spirits would pose as visitors from far distant galaxies. On řekl, že démoni se budou vydávat za návštěvníky ze vzdálených galaxií. Řekl, že to přijde v době velkého soužení a mnoha katastrof. Slyšíme dnes hodně o trápeních, katastrofách, změnách klimatu a jeho důsledcích, nákazách. Řekl, že v té době bude narůstat hnutí New Age a vidíme, že ono vládne všude. Dnes už máme i jogu v církvi. A budou promlouvat prostřednictvím vlivných lidí, kteří budou jejich média. To stejné si uvědomuje také svět, například CNN. Se vyjadřují, že jsme 100 sekund před koncem, že se blíží konec světa. Dříve tohle říkali křesťané. A říkali nám, vy jste se zbláznili. Konec je blízko. Dneska o tom hovoří svět. Klimatické hodiny, ty se umísťují v mnoha zemích. Hovoří o tom, že už máme jenom 7 let od roku 2020. A v roce 2020 je nastartovali a odpočítávají. Dnes už je to 6 let a něco. Jaké tedy poselství dávají tyto bytosti? Toto je jeden z tisíců lidí, který s těmito bytostmi komunikuje. They find it hilarious. And when they see us like running around like headless chickens just to create money, just to keep ourselves alive, and they know it's all a big joke because you can't die anyway. And they say even if we did die, you can choose to come back from the death state. Isn't that a familiar story? Není to známý příběh? You shall not surely die. Jistě, určitě nezemřeš. Wasn't there a being that came from out there to earth? Nebyla tedy bytost, která přišla ze země a řekla Evě, ty nezemřeš? To je ten stejný příběh. A tady je velmi vlivná žena, známá populární hvězda. Vám právě oznámí, jak se můžete kontaktovat s mimozemšťany. Ona byla v národní televizi. With Demi Lovato, I loved the conversation we had because she just turned me on to like a whole new. There are a couple books she mentioned and an app she mentioned that I immediately downloaded and I made my family for Christmas. I was like, all I want for Christmas is us all to meditate and try to channel extraterrestrials. And they're like, okay. So I'm like trying to get all my friends and family into meditating the aliens to us.
So that's my new hobby because of Demi Lovato. Není to přesně to, o čem hovořil Roger Monroe? Vlivní lidé světa budou přijímat poselství od předpokládaných mimozemšťanů. A kdo je Demi Lovato? A to je ta, která vám říkala, že máte komunikovat s mimozemšťany. Tvrdí, že je křesťankou. A je to v křesťanských zprávách. Z 20. října roku 2019. Raduje se, že se nechala pokřtít v řece Jordánu a to zaplnilo Bohem vloženou prázdnotu jejího srdce. Mě to nadchlo. Až rok poté a ona začala říkat, že můžeme mít kontakty s mimozemšťany. To byl velký pád duchovní. Tak, jak jsme četli, že někteří odpadnou od víry a budou naslouchat naukám démonským. A ona se tím chlubila do celého světa. A teď už říká tohle. The frequency of the city was just super amazing, and it was super easy to make contact. We had been meditating all week, and then it only took us 10 minutes before we looked up and saw we saw a ship at what looked like a Concorde plane. You know those like black ones that look like triangles? Looked like that, but it had two red lights, and then at one point the ship just separated into two different ships. Like, I can't explain it, but you're seeing it and you're just like, cool, so everyone else saw that? Yeah. All right. So and then you're just and then there's this surreal moment of like, so do we go inside? Like, Já jsem také dříve věřil, že jsou tu mimozemšťané. Tak jako tomu věří dnes mnoho lidí. Ale přemýšlejme o tomto. Mohli by návštěvníci z jiných světů se zjevovat vám právě proto, že se modlíte? Ty kosmické lodě se například rozdělí na dvě, ale to úplně popírá fyziku. Tady se jedná o duchovní podvod. 1 Samuel 28:7 says, Then Saul said to his servants, Find me a woman who is a medium, that I may go to her and inquire of her. 1. Samuelova 28:7 říká Saulovu prosbu, najděte mi ženu, která je médiem, která je čarodějnicí, abych k ní mohl jít a zeptat se jí. Médium to není nic nového. A oni dříve se vyjadřovali, že se jedná o duchy. Ale Satan přichází v novém přeblaku. Je mnoho křesťanů, kteří věří naukám New Age, tak jako je duchovní energie, nebo víra v nadpřirozená zjevení. Asi 43% věří v nadpřirozená zjevení, a nebo také víra v astrologii. Narůstá hnutí New Age a v církvi komunikují New Age lidé s povznesenými mistry. Někdy tam je mezi nimi i Ježíš. Ale přátelé, je důležité věřit v toho pravého Ježíše. Ne Ježíše nového věku. Ani mormonského Ježíše.
Je kolem nás mnoho podvodů. Tyto bytosti se zjevují v různých formách. Někteří ve formě blondýnek, někteří v šedých, žábách, plazech. A to všechno se tak nějak shoduje s tím, co říká Bible. Jako anděle světla. A nebo duchové, kteří vypadají jako žáby. A pak samozřejmě podoba hada. Víte, kým byl Aleister Crowley? Byl to vedoucí satanské církve, ten nejzvrácenější člověk. Komunikoval s démony a namaloval tento obraz. To byla náhrada Krista. Pojďme si to tedy shrnout. Tady tyto zjevení se uskutečňovala i v historii. Víme, že také armáda vytvořila takovéto létající talíře, ale nemohou to být všechny fyzické lodě, protože to, co se s nimi děje, popírá fyziku. A tisíce katolíků viděli takováto zjevení. A oni věří, že se jedná o duchovní zjevení. A vyznavači hnutí New Age s nimi komunikují pomocí médií. Okultisté je také vidí. Jejich poselství je vždy antikristovské. Určitě nezemřete. Jsou to ale klamní duchové v posledních dnech. Dokonce i někteří z astronautů nám říkají, že mimozemšťané jsou skuteční. I think just observing our progress, they're looking to see what is taking place on this planet. I love it up here. By the time she lands in September, her tally will be 666 days in space. Myslím, že celý svět je už nastaven na tento podvod. Touto spoluprácí a touto firmou, jejíž jméno v hebrejštině NASA znamená svádět, oklamat, podvést a zaslepit. A přitom je to velmi moderní trend. Celý svět bude sveden. Nejpopulárnější hračka pro děti v roce 2021 byl Marťan. Jaká je tedy posedlost dnešních lidí? Když se podíváte na Carol Rosin, která byla mluvčí na určitém setkání, a setkání jednoho nacistického vysoce postaveného vědce, který pomohl založit NASA. A byl to Wernher von Braun. A bylo to během jeho života ke konci. A on jí začal říkat určité věci o tom, jak elita vytvoří nový světový řád, jednotnou vládu světa. Toto byl plán. When I was a corporate manager of Fairchild Industries in 1974 through 77, I met the late Dr. Werner von Braun in early 74. Von Braun's purpose in life during the last years of his life, his dying years, was to educate the public and decision makers
about why space-based weapons are a dumb, dangerous, destabilizing, too costly, unnecessary, unworkable, undesirable idea. The strategy that Wernher von Braun taught me was that first the Russians are going to be considered to be the enemy. In fact, when I met him in '74, they were the enemy, the identified enemy. We were told that they had killer satellites. We were told that they were coming to get us and control us, the dirty commies, that whole story. First, the Russians were the enemy against whom we're going to build space-based weapons. Then terrorists would be identified, and that was soon to follow. We heard a lot about terrorism. Then we were going to identify third world country crazies. We now call them nations of concern. But he said that would be the third enemy against whom we would be needing to build space-based weapons. And the next enemy was asteroids. Now at this point, he kind of chuckled the first time he said it. Asteroids, against asteroids, we're going to build space-based weapons. So it was funny then. And the funniest one of all was against what he called aliens, extraterrestrials. That would be the final card. And over and over and over during the 4 years that I knew him and was giving his speeches for him, he would bring up that last card. And remember, Carol, the last card is the alien card. We're going to have to build space-based weapons against aliens. And all of it, he said, is a lie. To bylo v roce 1974. A všechno z toho už se uskutečnilo. Máme dneska vesmírné lodě, americkou kosmickou sílu. Říkají nám i zprávy, že asteroidy a UFO jsou reálné. My jsme tak blízko. Pán Ježíš přichází velmi brzy. Amen. Tento muž pracuje pro armádu. Vždycky hovoří ve zprávách o těchto tématech. Všimněte si, co řekl jeho nadřízený. This is a person I respected tremendously, very, very senior person. He told me, he said, Lou, I want you to stop doing this. I said, okay, sir, I certainly can, but may I ask why? And he says, well, we already know what it is. Now, at that moment, I honestly thought maybe it was our own technology. I was running up against some super uber secret sap, and they were telling me to stop. And I said, okay, sir, so it's ours? And he said, no, that's not what I'm saying. And he said, he asked me point blank, have you read your Bible lately? And I wasn't quite sure where he was going with that. And I said, well, sir, I think I know what it says. Where are you going with this? And he said, well, then you would know that these things are demonic and we should not be pursuing them. Yeah. And he wasn't kidding. That's exactly how he felt. So this is a Pentagon. This is a Department of Defense official saying, stop looking at UFOs because they're demonic. Correct. This guy is always on the news. Tento muž je stále ve zprávách. On věří, že se jedná o návštěvníky z kosmu. Ale jeho nadřízený říká, my víme, že se jedná o démony. Velmi zajímavé. Tento muž pracoval pro MUFON, což jsou lidé, kteří mají kontakty s mimozemšťany. A ti lidé mu o tom říkali svá svědectví. A on říká, už je to přes 400 lidí, kteří unikli zkušenosti, že by je mimozemšťané vytrhli vzhůru díky tomu, že se modlili k Ježíši a vzývali jeho jméno.
Each one of them said, yes, sir, we've come across cases like this ourselves, where they've been able to stop it using prayer or Jesus' name. I said, excuse me, how come we have never seen this documented? You're telling us otherwise, that it can't be done, it can't be stopped. First answer they usually gave us, we didn't know what to make of it. I would have been fine with that. The second answer is what puzzled me and got me kind of angry. Because it was that one that I want you to hear for sure. They said we couldn't go there because it might affect our credibility in the realm. Do I hear cover-up? Over the next 10 years, I have now worked with over 400 cases of people that have been able to stop the abduction experience in the name and authority of Jesus Christ. This is documented evidence. Není úžasné, že můžeme být na straně Ježíše Krista? Náš Bůh je mocnější. 1 Timothy 4:1-2 says that in the latter times deceiving spirits, people fall from the faith, giving heed to deceiving spirits and doctrines of demons. V 1. Timoteovi 4:1-2 čteme, že lidé v době konce budou naslouchat svůdným duchům a démonským naukám a odpadnou od víry. My jsme nyní viděli důkazy pro to, že budou znamení na měsíci, slunci a hvězdách a strach mezi národy, že lidská srdce budou selhávat strachy kvůli tomu, co vidí na nebi. Kolik je potřeba k tomu, aby dospělý člověk zemřel strachy? Něco hodně velkého. Ephesians 6:12 says that we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Efeským 6:12 říká, že nebojujeme proti tělu a krvi, ale proti knížectvům a mocnostem, proti vládám temnoty tohoto věku, proti duchovním zástupům zla v nebesích. Nezapomeňte, že to budou pohanští bohové, kteří zjeví svoji moc nad mnoha městy, že se tam budou představovat. Žijeme už v tomto čase? V té době prorokované? Já věřím, že v ní žijeme a nemám o tom nejmenší pochybnost. Protože jsme v období temnoty před svítáním. Tam jim čteme, že duchové démonů se budou představovat jako návštěvníci z jiných světů, že budou povoláni, ale Bible je definuje jako duchy démonské. Je nám to jasné? Ellen Whiteová o tom píše velmi jasně. Ale je to spiritismus. On počítá své obrácené po stovkách tisících. A miliony z těchto lidí podvedených se snaží hledat ve vědě, na kanálu Historii, v NASA. Dokonce naše církve jsou tím prosáknuty. Nezapomeňte na ty křesťanské filmy, které mají v sobě ufony. Je řečeno, že tento velký podvod bude pouze takovým vzkříšením.
pod novým podvodem nebo pod novým převlekem čarodějnictví. A to čarodějnictví, které bylo už dříve zakázáno. Je to tedy velmi jasné. Ten poslední klip nám o tom jasně dokazuje. Tady toto je v církvích. A pillar of fire at night and confused Russian troops. It has some asking, are Ukrainians receiving heavenly help? There's some miracle happened. It looked like some spaceship, like there was like an attack from the spaceship. It was like a UFO or something. We've never seen anything like it. Just a brilliant flash of lightning in the sky, just taking over the whole sky. There was some kind of a lightning was starting shooting from the sky, and like sparks were like spreading everywhere. A group of Russian tanks were supposedly wiped out by a mystery UFO attack after the families of trapped Ukrainian soldiers prayed to God to offer their troops some help. And then on the morning, they discovered that the whole machinery was destroyed. Yeah, it is bizarre. And then the next morning, they woke up and they said all the equipment from the Russians was destroyed. UFO attacks on Russian tanks, if only. Although in this case, God is real and UFOs are real, as the Pentagon has confirmed. Toto je obsah zpráv. Křesťané říkají, že to byl asi Bůh, který pomohl Ukrajincům a rozstřílel ruské tanky. Žijeme v období svodů. Revelation 16:13 and 4 says, I saw 3 unclean spirits like frogs. Zjevení 16. kapitola říká, a viděl jsem 3 nečisté duchy, podobné žábám. Jedná se o duchy démonské. A oni shromáždili armády celého světa pro boj v den Boha Všemohoucího. Marek 13:22 nám hovoří o tom, jak nás Bible předem varuje. Já děkuji Pánu za jeho slovo, že v těchto posledních dnech nemusíme být svedeni, že my můžeme temnotu zjevit, můžeme odhalit tento podvod také i našim rodinným příslušníkům, našim přátelům, protože je úžasnou zprávou to, že Bible je skutečná a proroctví se naplňují. A Ježíš přijde velmi brzy. Jste připraveni, přátelé? Já chci být připraven. Pane, pomoz nám být připraveni na tvůj návrat. Pojďme se modlit. Pane, náš Otče v nebesích, tolik ti děkujeme za tvé slovo. Ty si nepřeješ, aby ani jeden z nás byl sveden. A ty toužíš, abychom to poznání o tobě všude rozšířili. Toužíš, abychom byli světlem v tomto temném světě. Abychom odhalovali ty zlé skutky temného. Aby mnoho dalších lidí bylo v království. Pane, my jsme viděli, že nepřítel útočí a cílí na naši mysl. Svádí nás na každém rohu. Pane, my tě prosíme o tvoji pomoc. Obnov naše mysli. Dej nám jasnost chápání. Pomoz nám být připraveni na tvůj návrat. Já věřím, Pane, že ty přijdeš velmi brzy. A já se na to velmi, velmi těším. Jsem připraven,
Ale někteří lidé nejsou připraveni. A ty na ně, Pane, tak trpělivě čekáš. Děkujeme ti za tvoji vytrvalou lásku k nám lidem. A tak tě prosím, jestli je tady někdo, kdo tě ještě nezná jako svého spasitele, aby skrze tyto fakta poznali pravdu. Aby toto odhalilo jakékoliv pochybnosti a aby tě přijali i dnešní den. Pane, vstup do jejich životů a daruj jim pokoj, který převyšuje každé porozumění. Uprostřed světa plného podvodů. Děkujeme ti, Pane, že jsi za nás zemřel, abychom my mohli žít na věky s tebou v dokonalém světě. Tolik tě děkujeme a milujeme tě, Pane. V Ježíšově jménu. Amen. Cuando veo a alguien llorar, cuando veo un rostro sufrir, más que nunca quisiera rogar que no tarde Jesús en venir. En la gente hoy puedo leer este anhelo de mi corazón, cada rostro me hace saber que ya es hora de ver al Señor. Ven, Señor Jesús, mira el mundo como está. Cuando veo a alguien correr, cuando veo un rostro reír, puedo ver reflejado mi ser, que también lucha para vivir. Todos quieren del cielo alejar cada nube que ocultan el sol, pero nadie lo puede lograr, solo tú cuando vengas, Señor. Ven, Señor Jesús, mira el mundo como está. Puede
Señor, este inmenso vacío de paz, solo puede llenarlo tu amor. Ven, Señor Jesús, ven, Señor.